Poděkování patří únětickému pivovaru za sponzorství a mediální podporu. Samozřejmě jsme nezapomněli na Humpolec, Ústav pro studium totalitních režimů a všem, kteří se na filmu podíleli. Děkujeme. Námět. Kamera. Což nutně, když se básník dusí, exodus následovat musí. Labuť divný pták zpívá umírajíc. Scénář. Přece stejně krásně z naší strany hranic. Jak dlouho, Bože, ještě snesu, že žiju v ustavičném stresu. Tak dlouho, jak se tobě zachce, potrvá moje frustrace. Rok bez Magora. Litru za Seiferta, to je dávno v prdavě. Tvrdě jdu po Nobelovce. Nikol mi nás nejlepší, který jsem napsal. Magore, ty dobytku, zvíře, poustevníku, svědče, proč si přátelé člověk nevybírá a jsou mu darováni, aby je miloval, aby je chápal, odpouštěl jim? Jednou na jaře 1969 se ke mně přihnal manažer The Primitives Group Evžen Fiala. V Praze existuje nová kapela, neumějí prej vůbec hrát, ale atmosféru to má úžasnou. Lidi se na ně hrnou jako při začátcích Primitivů. Myslíš asi Plastic People the Universe, zeptal jsem se ho. Já se zarazil. Ty je znáš? Neznal jsem je a nějaký čas předtím jsem si na jedné plakátovací stěně prohlížel názvy nových skupin. Byl to závěr, tehdy jsme ještě netušili, že je to závěr, doby, kdy beatové skupiny vznikaly v každé ulici, v každém agitačním středisku nebo volném sklepě byla zkušebna. Se známy tančí a zpívá, voda to není alkohol. Pak jsme uslyšeli Plastiky. A to byl šok. Vůbec nezáleželo na tom, kolik hudebních kiksů v tom vystoupení bylo. Ale po dlouhé době jsme zase slyšeli autentickou, pravdivou hudbu, hranou s takovým výrazem a vnitřním napětím, které z rockové hudby učinili duchovní nástroj, který se už nezastavil. Hledáme matriční zápis narození pana Jirouse, někdy v září roku 44. Tak a je to vlastně tady 23. září 1944, Ivan Martin Jirous. Jsme na místě, kde Ivan Jirous bydlel mnoho let. Kousek dál je gymnázium, dneska je to základní škola, kam chodil do základní, pak později do gymnázia. Já si ho pamatuju velice dobře jako vynikajícího studenta, ale spíš jsem měl vždycky takové poznatky z rozhovoru se svojí maminkou, protože ona ho učila 4 roky na češtinu
a považovala ho za jednoho z nejnádanějších žáků a studentů. Já když jsem se optala, Ivane, prosím tě, proč ty se zrval, teď ti mě připadáš úplně jako jiný, úplně mi to k tobě nesedí. A on jako říkal, jsem se rval od jak živa. Prostě jsem měl pár kroků do školy a když mě někdo předběh, že byl první, než se škola otevírala, tak jsem ho dal do zubu. Jeho názory a úvahy byly jasné, velmi přímé a pravdivé. A já jsem si tehdy uvědomila, jak je se svými vědomostmi od nás o mnoho let vpředu. Při recitačních soutěžích s námi Ivan nacvičoval krásné básně od Roberta Dinose Půdu v Compiègne či O květině lásky a stěhovavých koních. Psal se rok 1962. Nikdy se nedoví už, jak jsem sněl. Zde někde také bydlel Robert Dinos. Tady vznikaly taky ty jeho básně, které potom zhudebňoval jeho spolužák Milan Adamec. A snad ten duch a ta atmosféra tady všude je. No, to bylo někdy v 60. letech. Já jsem tady byl v Pardubicích, kde jsem spal v ateliéru Jirky Lašiny. To bylo takovým dvoře po schodech nahoru. A jednou takhle byl tam večer, nebo v noci už, a tam stáli tři kluci a říkali, že tam jdu spát taky. Já jsem měl klíč, tak jsem říkal, tak jo, tak jdeme. Jsem se na ně podíval a to byl Ivan Jirous, Honza Ságl, fotograf a ještě jeden jejich kamarád z Humpolse, který dělal písničky. No, takhle jsme se seznámili, to byl Ivan ještě gymnazista. Se mi pojí dohromady celá řada vzpomínek, jak z dětství, když jsem chodil na základku Ivana Gimple, tak jsem ho viděl jako černě oděného mladíka, který tady chodil s deštníkem po Humpolci. Tady vystudoval gymnázium, pak odešel do Prahy studovat na té filozofické fakultě, takže se začal scházet možná s lidma podobného ražení a byl určitě už osobností specifickou už jako student v Humpolci. Jo, v každém případě byl trošku jiný než jeho vrstevníci, snažil se být originální. Já jsem o něm věděla už, protože ještě jsem ho ale neviděla předtím jako osobně. On psal do té výtvarné práce už jako student a mně se to moc líbilo, ty jeho věci a ty články v těch novinách. Vždycky jsme za jedno z nejkrásnějších míst v Čechách považovali zámek Valeč na Karlovarsku. Poprvé jsme se s fotografem Ságlem domnívali, že je současná podoba těchto fragmentů výsledkem přirozeného chátrání. O to větší byl náš úžas, když jsme o půl roku později našli na tom též místě několik soch, téměř úplně zničených, házeným na ně zřejmě účastníky taneční zábavy. Uvědomil jsem si, jak je v podstatě zrůdné určit jako prostředí pro podobné akce právě místo, kde je při současném hlubokém úpadku citu pro krásné věci v tomto národě naprosto zákonité, že dojde k devastaci. To je pan docent Kamilina Hart, první Jirousův guru, který ho jednak učil na filozofické fakultě, dělal mu oponenta, ale zejména ho přivedl k poezii, na což Martin nikdy nezapomněl a vždycky to zdůrazňoval. Seděl na zítce kostela Matky Boží, v srdci hloží, v hlavě vymeteno, vzdech opuka. Srdce mi puká, jen tvoje jméno mě zachraňuje. Pan profesor říkal, v respektu jsem se dočetl, že Martin mě označil jako svého prvního guru, od kterého má větu, že normální vědomí je blbec. Bližší vztah jsem měl s Kamilem Reinhardtem. Ten mě naučil skutečně mnoho. Já bych zmínil jednu z básní Charlese Baudelaire. Je třeba být stále opilý, abyste necítili strašlivé břímě času, které na vás ustavičně doléhá, musíte být opilý. Takže opijejte se. Čím? Vínem, poezií nebo ctností, to je jedno, ale opijejte se. To jsou podle mě počátky Ivanova studentského samovzdělávání a datováno je to rokem 1963, kdy Ivan objevil například Weisbrocka, Tapieho, Garniera.
A pak už mezi námi vzniklo přátelství a touky po sporách, kde se o filozofii a básnictví mluví nejlíp. Jeho orientovanost byla obdivuhodná od samého počátku. Dalo se s ním hovořit ne jako s nějakým žáčkem. On studoval konzistorii, tam je to založené spíš na fotografii, ale tu svou pedagogickou činnost prokazoval spíšem Plastic People. No a později, když jsme s kamarádama tady začali drnkat na kytary a zkoušeli, v té době byl už Ivan v Praze a působil u Primitivu a pak u Plastiku. Můj brácha to sledoval a chodil na jejich koncerty, respektive jednou ho někde zmlátili. Veřejná bezpečnost vás vyzývá, abyste opustili tento prostor. Rozejděte se, opuste tento prostor. Vaše shromáždění není povolené. Tak nějak se tady mezi Humpolcem a Prahou navázali kontakty a oni sem začali jezdit. Všichni byli černovlasí s velice expresivním vystupováním. Mila založil Plastiky na sklonku 68. roku. Chtěli jsme, aby si kapela zahrála. A tak jsem domluvil vystoupení v Humpolci, odkud pocházím. A občas koncertovali právě na naší aparaturu i tady v zálesí. Na letní sezónu si Plastici dali název The Lumberjacks. Dřevorubci. Byla to doba volné lásky a náš slogan byl taky v té době, tam, kde hrají Lumberjacks, tam je pivo, tam je sex. Mělo to být jakési romantické intermezzo a díky skále nakonec i bylo. Když si představíte v tomto sále, že se mačkalo asi 400 tanečníků, tak si dovedete asi představit, co to bylo za mumraj. Muzika byla velice kvalitní, byl to takzvaný underground, který v této zemi nebyl ještě v tu dobu moc známý. Plastici hráli své vlastní písničky, nějaké převzaté věci od Velvet Underground, Pretty Things, Franka Zappy, The Fox a podobně. Mejla mi říkal, že v té době dokonce Jirousova záliba ve Warholu vyšla tak daleko, že nejužší okruh lidí říkal Jirousovi Warhol. Zde v tomto sále taky uprostřed teda přerušený produkce Ivan Jirous promítal diapozitivy a přednášel o pop artu, o Andy Warholovi. V podstatě tady ty dva světy propojil. Svět výtvarného umění a svět muziky. A to, že ty Velveti byli známější v Praze než v New Yorku, je v podstatě z velké části zásluhou tady toho dění. Jádro příštích Plastiků, soustředěné kolem Hlavsy a Janíčka, začíná prakticky z ničeho. Bez aparatury, bez nástrojů, bez viditelného zázemí. To nás přivedlo na romantický nápad, že Plastici, kromě Jerneka, půjdou na lesní brigádu a vydělají si tak na aparaturu. Lesní správa jim poskytla maringotku. Mejla si postavil stan. A začali podle svých představ pracovat v lese. To bylo jako jedno z nejhezčích vlastně období, kdy jsme spolu byli, no, tak samozřejmě ta muzika taky, ale tohle to bylo jako, že jsme zároveň spolu žili. To bylo docela hezký. Já jako lesník jsem prostě jim práci zadával, nechával jsem jim předkácet stromy, které oni osekávali. Mejla tam střílel s duchovkou mouchy na 10 metrů a já jsem tam střílel z luku, jsem se snažil trefit takových plechovek rozvěšených. Na to, že prostě to v životě v ruce neměli, ty sekery, tak se snažili prostě kus práce nám udělat. V nebezpečné blízkosti Pískovny hned na kraji města u Hřbitova byla hospoda U Kalicha, zvaná také U Mrtvoly. Právě v 70. letech to byla oblíbená restaurace Plastiků. Mejlovi a Emanovi se tam moc líbilo. Byli o sobě přesvědčeni, že jsou mnohem lepší pracovníci než Pepa. Tady jak je to, tenhle ten malý nízký porost, tak tady to byla pískovna. Tady sem byla cesta, no tak ta maringotka stála někde tady asi uprostřed.
ale asi toho Pepa i tak oloupal víc než oni u Kalicha. Byly to pěkné čaje, byly to pěkné časy. Věděli jsme, že budeme svádět boje s establishmentem, ale teď musím přiznat, že si nikdo z nás nedovolil představit, co to bude za boj. Ivan měl takový, řekl bych, naprosto radikální, zásadní názor na to, jak fungovat v této společnosti. Odmítal jakoukoliv spolupráci s režimem a my jako kluci jsme tomu moc nerozuměli. Říkali jsme si, jednou založí rodinu a bude chtít normálně fungovat a jestliže bude trvale bojovat s tím režimem, tak asi bude mít problémy, no a to se taky naplnilo. Slova písně o svatý Michaeli linou se zcely. Kalich je lžíce a hostie jsou zveky. Pán Bůh je s námi po všechny věky. Jsme se poprvé viděli v té hospodě a byl tam Evžen Brikcius a celá taková parta z té křižovnické školy. Vzpomínám si na mého přítele Magora, mnou nazvaného a později všemi zvaného Magor. No, původně to bylo víceméně s malým M a po nějakém jeho skutku, který už tehdy nabýval magoriánský charakter, tak jsem řekl ten Magor a byl u toho Mejla Hlavsa, tak se toho chytnul a všude to roztroubil. Historku o vzniku přezdívky Magor si pamatuju tak, že to vzniklo tenkrát Mejla, Evžen Brikcius a celá taková parta chodili na hokej na Slávy a jednou vyletěl puk kamsi mimo kluziště. A všichni se ho pokoušeli najít a nikomu se to nepovedlo. A Martin tam odsunul nějakou neuvěřitelně dlouhou řadu prostě nějakých plechových skříněk, prostě něco tam úplně přerovnal na tom stadioně. A ten puk našel. A nevím kdo prostě, jestli to byl teda Paul Wilson nebo Evžen Brikcius, začal křičet Magor has the puck. Jako. A pak se mu začalo říkat Magor. Potom já si vzpomínám, že jsme seděli u Němců v kuchyni s Mejlou a po nějaký noci, že tam byly ty lahvový piva, nějaká polívka tam byla. A tam vedle byl záchod. Tady záchod, odkud se ozýval Magorův raní zpěv, jsme tam říkali, protože on měl už od mládí takový nějaký asi vředy nebo něco takového. A takový to dávení, tak to se ozývalo tady v té místnosti. Záchodem procházeli mravenci takhle nahoru dolů a mimochodem, když se stali jaký členové křižovnické školy, ty mravenci, takže je nebylo možno, jako nesměli se nějak hubit. Jako. No a Mejla, jestli si to teda dobře pamatuju, říkali, že Magor bylo špatně, tak jsem nějak vydělel. Jako, no to je ale Magor, no. To je další verze. Jednou v létě 69 jsem šel předpolednem jako obvykle do redakce. Když jsem přicházel ulici u samoobsluhy na Sokolovské mezi Balabenkou a Palmovkou, zastavil u mě najednou mikrobus. Otevřely se dveře, nějaké ruce mě vtáhly dovnitř a mikrobus se rozjel. Steklík říkal, to je Ivan Jiros, to je umělecký kritik, ale jinak je to prostě dobrý člověk. Ivan, ten byl vlastně ministr vnitra křižovnické školy, který se podepisoval Berius. No, takže to už jsme tady úřadovali křižovniči, jak jsme říkali. A také byl ve voze sympatický mladík se zrzavými vlasy.
mluvil divně česky, to byl Paul Wilson. Později odpoledne jsme šli do hospody u svítáku. Tam jsme u pultu, tam je Nepraš, Ivan, Magor, já, Spaling, Don, Rudolf Němec, Paul Wilson a Mejla. A paní Výčechy. Hned, jak jsem tam přijel, tak Ivan do mě namontoval, říkal, Steklik mě říkal, že jsi seš nějaký levičák, ty čuráku. Co to má znamenat? Měl-li Paul kdy jaký levicový nátěr, jakože asi ano, byl v té době již dokonale setřený. Já byl tehdy zase zalitý amerikanofil. Hodiny jsme se hádali. A najednou mi řekl a slyšel jsi někdy o kapelu Plastic People of Universe. A já jsem říkal, no jo, já jsem viděl všude ty plakáty, ale prostě tam je, to jsou blbý plakáty, protože ta angličtina není správná. A on říkal, jak to? A já jsem říkal, no tam chybí ten člen, že jo? Vy máte tam Plastic People of University, to zní blbě. To má být Plastic People of the Universe. A on říkal, já jsem ne ten the vyseru, to my jsme Češi, my nemáme žádný takový prostě ty členky, že jo? No tak jsme se prostě rozhádali, ale bylo to jako v dobrým, jo? Časem se stal natolik jedním z nás, že byl v křižovnické škole přeřazen z kanadské sekce do české. Všichni plastici si ho velice oblíbili. Mě Magor říkal, že dají dohromady novou kapelu, jestli bych s těma klucima jako nechtěl hrát. A tak se stal Paul členem Plastiku. Tak si zadělal na vyhoštění z Československa, k němuž došlo po 7 letech, když už zase dávno s kapelou nehrál. Vždycky říkal, kdyby nic jiného a tahle báseň mě přežila, tak bych byl šťastný. Jestli mě necháš umřít dřív, protože mě k tomu dovnitř osení, nad kterým slunce stojí v zenitu. A komín staré cihelny, prosím tě, vedle postav mi. Aby stín v horku na mě pad. A čápy na tom komíně, aby klapaly zobáky. A někdo... Kdo by kolem šel, letmým pohlazením se dotk okraje toho osení. Doma seš tam, kde se oběsíš. Co k tomu říct? Elvis has just left the building. Those are his footprints right there. Elvis. Přicházíme k jakémusi bývalému statku Bransoudov, kde Ivan Jerousů tedy přišel na to, nebo vyzkoumal, že se jedná o jakési kdysi původní keltské sídlo a měl toto místo hrozně rád. To je ten jeho psací stroj, na kterým on skopíroval celýho Kafku v tom Bransoudově. Sám sobě kurvou, pane, šlapal jsem noční chodník kolem polí a bál se dvou stínů vlastních, který se ztráceli a znovu objevovali mezi lampami. 30. července 1973 jsme se s Evženem Brikciusem, Jirkou Daničkem a Jardou Kořánem ožrali jako psi. Zpívali jsme sokolskou píseň v aktuální úpravě Zahnat Rusy vrahy do pekel, kam patří. Snědl rovněž to legendární rudé právo. Plánu je moc, ale občas je třeba i u piva posedět a propít se až k marnosti. Doba je vážná, hoří nám koudel u prdele. Jakýsi pán nám hospodě na nábřeží v Podolí, kde se závěrečné dějství odehrávalo, řekl, že jsme špinaví vlasatci, my zas jemu, že je holohlavý bolševik. Byl to major STB ve výslužbě Holub, putovali jsme na policii záchytku. V zásadě nikdo z nich nečekal, že by se to mohlo vyvinout nějakým neblahým směrem. Dokonce Jirous vzpomíná, že do toho Antonu nastupovali z půl litry, které se nenechali vzít. Většinové je, že to byl
alkoholik, že to byl potížista, že různé historky podivné, které se s ním odehrávaly. Jirousovi byl předložen vyplnění záznam o vyšetření a záchytce, kam napsal do kolonky o konzumaci, že vypil 2 demižony piva, 38 velkých rumů, 6 velkých flašek myslivce a dokonce 18 litrů pampeliškového vína. Což samozřejmě nebyla pravda. Proč byl v tom vězení? Urážku příslušníka SLB. Vlastně jako za podněcování protistátního nějakého postoje. A vrátili jsme se, já po 10 měsících, ostatní po 8. A díky tomu jsem přišel o vrcholná vystoupení závěrečné éry veřejného koncertování plastiků, o druhý klukovický koncert, o koncert ve Veleni a masakr v Českých Budějovicích. Víš ty, Bože, vůbec o mně, že jsi mě zavřel v tomhle domě? Vzpomeneš si někdy na mě, jak tu sedím v hnojné jámě? Stvořil z vavříny i o mně. Co z toho jsi schystal pro mě? Odsoudil jsi mě k marné slávě? Nebo pojdu někde v slámě? Myslím, že to byl první výkon trestu, kdy byl odsouzený do ostrova nad Ohoří a tady v Lounech kopali nějakou kanalizaci jako vězňové a pan Linhart byl na procházce s manželkou a ten Martin vlastně nemohl ani dál vědět, že je tady. Tak říkal, že to pro něj bylo velice tristní a jedna z nejtěžších chvil v té base. Ultima in mortis hora, filium pro nobis ora. Ten underground jako v našich poměrech, jeho charakter, jaký je, myslím, že to bylo jako do značné míry dáno Martinem a samozřejmě v této souvislosti je potřeba zmínit Egona Bondyho. Bez těch dvou by tady nebylo nic. U Bonaparta tam uvidíme lokalitu, kde vlastně vůbec poprvé padlo slovo underground, když jsme tam s Magorem jednou seděli, asi v 72. a rozmýšleli se, že se musí něco začít dělat. Tehdy začala klíčit myšlenka, že by plastici mohli Bondyho zhudebňovat. A pak jsem Bondyho potkal v hospodě a to bylo setkání rozhodující. Od 70. od začátku skutečně se tady soustředěval underground a mnoho piva se tady vypilo a mnoho věcí se tady promyslelo a dokonce i mnoho básní napsalo. Napsal jste Bondy slavné ódy, zvláště tu o Francovce. Já opět trpěliv jak ovce, přemítám u sebrán a tich, co krásy ach skryto ve vlbách, salicilový piulích. Bondy mě napřed nepoznal. Bylo to krátce poté, co jsem se ostříhal. Ale potom se srdečně vyptával, co pořád dělám. Jsem nasranej, odpověděl jsem, protože už několik dní scháním zkušebnu. Za týden mají být přehrávky a nemáme nic. Tak můžete přece zkoušet u mne, rozhodil Bondy rukama a začal mě vysvětlovat, kde. Tady je pamětní deska, tam bydleli my s Ťapkou, s Julí. Nedalo se samozřejmě stihnout víc, než naskoušet 3 skladby. Bráťa byl v kapele nový. My jsme byli mladí, že? Tak já jsem relativně, když jsem třeba přišel ke Glaubicům, tak těm blbečkům bylo 20 a mě bylo 30. A tak ty Andrega mě říkali, přišel zase ten starý dědek. Přehrávky byly v umělecké besedě na Kampě. Zpráva, že plastici dostali přehrávky, se šířila Prahou jako smršť. A proti tomu se ozval zástupce Národního výboru hlavního města Prahy. Prones památnou větu. Okamžitě zavřít, ostříhat a poslat do dolu. Po 14 dnech dostal kapelník Pepa Janíček cyklostylovaný přípis od PKS, kde bylo v patřičné rubrice vyplněno, že jsme přehrávky neudělali. Pokud je o mě, já jsem si odechl. Bylo jasné, že dohady s PKS konečně skončily definitivně a nejen s PKS, ale s establishmentem vůbec. Pojej se umění, pojej se desek a pásků, pojej se hudebníků a zpěváků. On byl prostě v solaru z duchu doby. Jako každý takový prostě geniální člověk to uměl nebo našel způsobem, jak to prostě
použít prostě k lepšímu. Establishment prakticky likviduje rockovou hudbu jako hnutí. Je zakazován anglicky zpívaný repertoár, jsou měněny anglické názvy skupin. The Plastic People of the Universe nehodlají učinit žádné změny ani v názvu, ani v repertoáru, ani ve svém vzhledu. Kompenzovali si tím všechno trápení a jenom cítili, že je potřeba prostě se zastat toho, aby každý mohl tvořit tak, jak to cítí, svobodně, a ne, aby ho někde od někud mlátili a honili policajti. Skupina ztrácí profesionální statut. Do Budějovic přijelo nevídaně lidí. Odhady kolísají od několika set ke 2000. Dana mi na návštěvě v kriminálu říkala, když jsme přijeli a věděli to, trochu jsme zbledli. V sále hospody na Americe v Rudolfově, to je městečko, které téměř splynulo s Českými Budějovicemi, byla taneční zábava už den předtím a bylo na ní hodně lidí. Všichni samozřejmě v Budějovicích zůstali a přes den přijížděli další a další. Adepti zahráli jednu skladbu, když došlo k policejnímu zásahu. Tlampače policejních vozů vyzvali účastníky koncertu, aby se rozešli. A po opětovných výzvách začal masakr. Kolem nás se děje tolik nesmyslů, že nevím, mám-li z toho zvracet nebo se smát. Snad obojí najednou a pláče u piva nás vysvobozují na 5 minut. Co dál? Vysvětlovat, poučovat a nechat se předvádět. Když jsem se na konci května 1974 vrátil z kriminálu, byla v Praze a mezi známými změněná atmosféra. My jsme se potkali asi v polovině 70. let. To jsem s nějakým mým kamarádem, s východním Němcem, jsme se opili někde v hospodě u Karláku a pobíhali jsme nahatý a honili nás policajti. A běželi jsme kolem kostela svatého Ignáce, jako Ječnou ulicí nahoru, a tam na nás někdo mával z balkonu, jakože, že tam máme jít. Jo. Tak jsme vběhli do domu a vyběhli jsme do 4. patra, že jo, tam jsme získali dočasný azyl v bytě u Němců. Že? Martin sem přitahal spoustu zajímavých lidí, no, v průběhu těch let, a vlastně pak ty se staly našimi kamarády. V tom bytě bylo prostě 100 pražských intoušů a mániček a slavili Silvestra. A mezi nima pobíhal polonahej magor. Některý tady bydleli muzikanti, spisovatelé, básníci. Já jsem Martina potkal u Němců v Ječné, kdy hráli před koncertem někde v Praze na Pankráci. Jde o to, aby nezmizela radost, žít vesele a důstojně, říká magor. Vzpomínání je k ničemu, pláč taky. Ještě jsme se dosyta nevysmáli jejich nudě, jejich tlustým zátylkům, jejich impotentní vážnosti, jejich vědecké filozofii, kultuře a jejich strachu. Veřejně se potvrdilo, co jsem vždycky cítil, že po nás režim jde. Ale bylo jasné i to, že s veřejným vystupováním je konec. Ovšem establishment to formuloval ještě ostřeji. Ta kapela si už nezahraje. Tehdy jsem si uvědomil jasněji než jindy, že nám režim hodil rukavici. Mám pocit, že jsme ji zvedli. Já ho poznal v roce 74 a tedy myslím, že v tom jsem opravdu nebyl sám, protože byl obrovsky inspirativní. Právě v tom svém vzdoru, který byl až jakoby šílený, ale v něčem vlastně, když se na to ohlížíme, byl rozumnější než ti, co jsme byli opatrnější a co jsme třeba prostě bychom nedělali věci, které on dělal. Když Martin už byl pověstná persona non grata,
tak vypráví pan Linhart, jak se bavil s Padrtou, což byl jeho příbuzný, a říkal, je vůbec možný, aby se ten Ivan nechal takhle ničit, jednou ho pustí a za chvíli je tam znova. Tehdy řekl Padrta mojí ženě, revolucionáře jste si vzala přec, tak netvařte se tak vyděšeně. Magorovi se podařilo za svůj život skurvit několik generací už v době, kdy o tom mluvil, tak si myslím, že poté, když to vyškal, tak skurvil ještě další, ale s největší pravděpodobností patřím mezi generace, který se mu podařilo skurvit. Bylo mi asi 10 let a v televizi dávali tu známou, ten známý atentát na kulturu, který jsem teda sledoval jedním dechem a tam jsem poprvé viděl vlastně, jak Magor vypadá a jak ta parta okolo co vlastně dělá a to, že tam vyprávěli o tom, že jsou to ideodiverzní centrály řídí a věci a tak i tehdy jsem věděl, že to asi tak nebude a že tam v tom je něco daleko víc a něco jiného. Bojí se básní a knih, bojí se divadel a filmů. Jeho velkým vzorem je hlavní postava z filmu Fraje Look Cool Hand Look, tedy kterou tak dokonale stvárnil Paul Newman. Ten film, pokud vím, Martin Jirous měl velice rád a také si oblíbil to ústřední, tedy hudební téma. Dva texty zabutí písní jsou vlastně takovými rytmickými parafrázemi téhleté skladby. Že vlastně, když byl v Hladicích, tak vzpomínal tu písničku a dva ty texty, které tedy tam jsou, tak vlastně vybudoval na tomhletom, na té struktuře té písničky. Ať mám či nemám na kahánku, vrátě mi stejně na sopránku, nezahraje už ve Vídni. Tam na radosti v Počernicích zašla je třeba i rum vyšších jak. Jen to všechno podivní. A že mě koně vyvádějí, nezazní mi, je po naději v tom světě maligním. Z toho vznikajícího undergroundu jsem v podstatě nikoho neznal, kromě Skaláka. To bylo v roce 75. A Skalák mě seznámil s Magorem. Přijel s Juliánou, já jsem seděl v hotelu na náměstí, měl jsem asi třetí pivo, když přišel Magor a prostě byla to láska na první pohled. Hned jsme se taky domluvili, že uděláme v Přešticích na ostrově mega festival undergroundových kapel. Jako zhubí tělo, který hořej. Moje tehdejší žena Věra po těch třech dnech, když Magor odjížděl, tak mi říkala, Kájo, tebe s tím Magorem jednou zavřou. A měla pravdu. Potom byl kriminál, Magor v Praze, já na Borech. Jednou narození si mě vytáhli k výslechu Plzeňáci v souvislosti se stíháním Kocoura, Skaláka a Čuňase. Já jsem byl odsouzený za organizaci výtržnictví, protože jsem zorganizoval Magorovo přednášku v Přešticích, kde Magor vlastně poprvně většímu počtu lidí prezentoval tu svoji zprávu o takzvaném třetím hudebním obrození. Zprávu o třetím hudebním obrození napsal Magor ve skleněném domě. Byl to skladník z parku, kde jsme pracovali. Jirous ležel na vyřazených dekách z nemocnice, léčil si kocovinu lahvovým pivem a psal. A vyvede litě ďábel nahoru velmi vysokou a řekne ti, když padna, budeš se mi klaněti, toto vše bude tvé. Tvoje odpověď musí znít ne. Tam to bylo jasně řečeno. Neustupovat ani v tom nejmenším. Během toho, než si plastiky byl připravili nástroje, potřeba jste uvolnili uličku od spodu, aby se vrchní mohli lifrovat pivo. Tady z toho pódia Magor říká,
Tak si objednejte ještě pivo, než začneme. Hostinský roznáší, no, tak to mluví o mým tátovi. Kdo nemá pivo, ať se o něj hlásí. Během těch 5 minut sem přijde spousta piv, je potřeba si je rozebrat, koupit, vypít si metr, když chcete, protože aby to nerušilo průběh svatebních darů. Tam bylo, já nevím, 200-300 lidí, chlastali jako o 106, u pípy stáli pěkně, nepředháněli se, jediná kukalka, že ho předbíhala. A nervalo se to. To pro mě bylo takový jako dost, že mezi těma máničkama byla jakási prostě nevyřčená tolerance. To je právě koncert Mokropsích. V Mokropsích tak v roce 75. Tady žádný zásah policejní nebyl, protože se jim podařilo ten koncert utajit, to bylo i smyslem vlastně těch vesnických akcí. Magora jsem někde potkal, mám pocit, že to bylo v Podolí v nějaký hospodě, kde rozdával pozvánky na koncert. Hrozně tajně samozřejmě, jak se to dělalo. Všechno šlo od ucha k uchu, takhle konspirativně. A bylo to i ta konspirace byla tak šílená, že prostě se říkalo, tomu to radši neřeknem, ten je fízl. No a nakonec tam stejně všichni byli jako. No ale můj táta následně si ten koncert odseděl, protože mu pak estébáci udělali kontrolu, že jo, a našli mu manko, no. Když jsem se o tom bavil s Magorem jednou, tak mě říkal, že ví s mým tátou o 5 hostinských, který si takhle odseděli koncerty plastiků, který mu dělali stejným způsobem kontrolu následně. Koupil jsem si francouzku, dal jsem za ní 30 korun. Třetí vozku syn, jestli je lepší než rům. Někdy v březnu 1976 mi řekl František Šmejkal. Chtěl by se s tebou seznámit Václav Havel. Reagoval jsem okamžitě, čím dřív, tím líp. Až nás zavřou, tak tihle lidi budou jediní, kteří se nás můžou zastat. To spojení Magor s Havlem, to bylo osudný a osudný taky myslím pro ten režim, jo. Protože od té doby, jak se poprvé setkali v hotelu Krivaně ve sklepě, začal tvrdý zásah proti undergroundu. Pouštěl jsem z magnetofonu nahrávky, reprodukce byla neobyčejně mizerná. Přesto se Havlovi zdálo, nebo to předstíral, že v české undergroundové hudbě slyší něco, co ji odlišuje od jejich zahraničních předloh a paralel. Havel napsal moc bezmocných, ale Havel to psal trochu intelektuálským jazykem. Když to Magor to tady říkal jasně. A nebyl v tom undergroundu jenom Magor. Byl tam i ten Jirka Němec, byl tam i Sváťa Karásek a Charlie Soukup. Když bledý soumrak padne nad Něvou, a mládí ohlédne se za milou. Čarobně pršel rock and roll, a každý má dítě má. Pepe v náruči svírá, hraje nám hudba propletá, škoda, že bys nic nenahadá. Já jsem vyvděl, že to je velký člověk. Vy silní ve víře, v písmu kovaný, když začnou být pastýře, kde jste schovaný, když začnou být pastýře, kde jste schovaný. Doufal jsem, že Vaška naše věci zaujmou. Říkal jsem si, když vydržel poslouchat celou noc moje keci, tak jsem na něho snad nějaký dojem udělal. Tito lidé měli stejné myšlenky, i když je každý verbalizoval, tedy stvárňoval jinak, a že tito lidé se doplňovali. Plastici nebyli takzvanými disidenty a jejich ambicí nebylo
být opozicí komunistickému režimu. Měli vedení Ivanem Jirousem, zvaným právem Magor, jinou ambici. Chtěli svobodně žít, svobodně tvořit, svobodně se projevovat. Nikdy, nikde, nikam. Kdo nikdy nikam se nedostal, snad já takový vůd přeci nejsem. Asi týden na to jsme přišli s Julianou večer do Ječné, ale Věčné nám rozčileně oznamovali, že Pájka je nezvěstnej a Kába nepřišel domů z práce. Mezitím volala paní Janičková, že Pepa je na VB, takže je to jasný, řekl jsem. Spadla klec. Nevím už, který den mě odvezli na výslech na Prahu Západ. Vyšetřovatel si říkal Koudelka. Když si mě vzali k výslechu, dozvěděl jsem se, že jsem stíhán pro trestný čin výtržnictví kvůli Bojanovicům. Když se slavila Magorova svatba a byl to třetí hudební festival druhé kultury v Bojanovicích, tak já jsem pár těch lidí, kteří tam byli, znala. Koudelku ale hlavně zajímalo, kdo to fotografoval. Řekl jsem mu, ty lidi jsem pozval na Karlův most já. No prosím, potěšil se. A jistě taky fotografa. Tak kdo to fotografoval? Já jsem to fotil, no, takže mě bylo 15. No, 76 leden bych řekl. No, leden. Tato znělka patří ilegální rozhlasové stanici Rádio Svobodná Evropa se sídlem v Mnichově. Začneme však ještě ohlasem na proces s nekonformními hudebníky, který ve čtvrtek skončil v Praze. Ivan Jirous byl odsouzen na 18 měsíců, Pavel Zajíček na 12 měsíců, Svatopluk Karásek a Vratislav Brabenec na 8 měsíců. Režimní prostředky o procesu a rozsudcích informovali v skutku jenom minimálně a z oficiální zprávy nezasvěcenec sotva také může vyrozumět, oč tu vlastně šlo. Hlavně se v ní tvrdí, že byl vynesen rozsudek nad několika chuligány. Proces, který není prvým svého druhu, vyvolal v zahraničí přiměřenou pozornost. Takže Havel zapracoval. Tím jsem se byl naprosto jist, že na tom má lví podíl. Když byl připravený proces proti 14 lidem a škrtem pera ministr vnitra řekl ne, tolik ne, uděláte 3 až 4. Vybrali si je podle toho klíče, že to byli zrovna ty lidi, kteří měli buď to rozdělanou někdy nebo dokončenou vysokou školu. A ty odsoudili jim za všechny ostatní. Kluky s dlouhými vlasy vyrazili už dole u dveří, čekají dole na tebe a na tuhle spravedlnost. Co s nima? Co s těma, co jsou pohoršeni a co soudí? Co s těma, co přišli, aby potvrdili svou nenávist? Aby potvrdili moc soudit? Aby tě tou nenávistí a mocí obklíčili? Když soudkyně Vinčárová přicházela po schodech nahoru, tak mezi náma uviděla svého známého Pavla Landovského a Pavel se na ní podíval a velice takovým skeptickým způsobem říkal, tak to děláš ty? A ona sklopila svý velký řasy, neboť to byla krásná ženská, jak o ní zpíval Cvátě Karásek, a šla soudit. U soudu vidím právu žehnátu, krásná předsedkyně senátu, tak to jdem domů, to je hotový, ty ženský, ty jsou fajnový. Poprvé jsem viděl, jak ho vedli k soudu přes ten dvůr. To jsem ho poprvé uviděl, tedy dosti pozdě. Jednak bylo zřetelné, že jsme vystoupili z undergroundu na světlo a že nastal čas otevřeného boje. A nastal-li tento čas, je to paradoxně zásluha establishmentu. On nás konec konců vytáhl z našich kanálů a stok. Já jsem Magora poznal v 70. letech,
na Mírově, tam jsme se sešli, tam jsme se poprvé jako poznali. Ten Mírov si myslím pro něj byl takový jako, dalo by se říct, i z mýho pohledu takový docela luxusní vězení, kde ty vězni přeci jenom nějak se chovali k sobě slušně, snad to vyplývalo z té historie toho Mírova, kde tam v 50. letech seděli ti političtí vězni. Jsem mu psala každý týden, jsem mohla, ale on psal jednou za 14 dní směl a to byly takové dlouhé pauzy, protože to trvalo, než oni to přečetli, že jo, a rozmýšleli si to, jestli to mají pustit nebo ne. Mírov totiž má neskutečně obrovskou knihovnu, která je přístupná vězňům. Půjčovali knížky vězňové, takže ty to vždycky poschovávali, takové ty knihy na indexu. Takže se to tam všechno zachovalo a ten Martin ten tam strávil jako spoustu času v té knihovně. Kdybych to nebral religiózně, bylo by mi zde věru hrozně. Na průčelí Cygnus Olor, uvnitř hrůza je a horor. Z druhé strany svatý Bruno střeží děsuplné luno. Vykuchaný jako prase, skví se tady kostel v base. V té době fungovali jaksi v pozadí Jiří Němec, Pavel Kohout, Václav Havel a další, kteří vlastně spáchali ten text později známý pod názvem Charta 77. Každý má právo na svobodu projevu. Toto právo zahrnuje svobodu vyhledávat, přijímat a rozšiřovat informace a myšlenky všeho druhu bez ohledu na hranice, jak ústně, písemně nebo tiskem, prostřednictvím umění nebo jakýmikoliv jinými prostředky podle vlastní volby. V Helsinkách roku 1975 vstoupily u nás v platnost dnem 23.3.1976. Od té doby mají naši občané právo a náš stát povinnost se jimi řídit. Ten se podepisoval, co já vím, už od prosince 76. Já sám jsem ho podepsal někdy mezi Vánocem a Novým rokem. To je Silvestr ze 76. na 77. Takže vlastně začátek charty. Máma pak s Patočkou šla ještě za Seifertem, protože bydlela vedle v Břevnově, tak pro podpis jako za plastiky a vlastně tím to začínalo. Není to k smíchu, jak obrovský aparát státní bezpečnosti je nasazen proti lidem, jejichž jedinou zbraní jsou psací stroje a elektrické kytary. Vážení přátelé, právě před týdnem zazněl z našeho Národního divadla hlas výkvětu naší umělecké fronty, který nás všechny vzrušil hřejivým pocitem i obdivem, jakým způsobem vyjádřili přední umělci svůj vztah k naší rodné zemi, k naší socialistické vlasti. Ač podepisovali antichartu, nikdy ji média oficiálně nezveřejnila a nikdo to z těchto lidí nečetl. Přesto podepisovali. Patří mezi ty a není jich v tomto sále málo, kteří raději zpívají, než mluví. Jsou však chvíle a situace, kdy pouze zpívat nestačí. Tak je tomu i dnes, budu tedy mluvit. Proto však také pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše, ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu nebo dokonce zamrzký peníz, se kdekoliv na světě, a také u nás se našla skupinka takových odpadlíků a zrádců. My jsme v chartě si vlastně pořád říkali, že vystupujeme za nějakou mlčící většinu. Hovno! Žádná mlčící většina nebyla a po revoluci se to vlastně ukázalo. Potom ho zavřeli, to už jsme měli tuším barák na Novej Výšce, který Skalák dal dohromady, a Magora zavřeli tenkrát za tu buržoázní krávu. Teď je tam Ivan Jirous, Magor z Magoru, náš manažer, zavřený po třetí. Sotva po 18 měsících vylez z Krymu, uved plastik, koncert a jejich 100 bodů. Podepsal chartu a šel tam znovu za výtržnost. Dovolil si mluvit na veřejnosti, zahájil Lacinovi výstavu obrazu. Tak to chodí. Martin byl většinou v kriminále, když já jsem se teda ocitla
ve společenství českého undergroundu. Když jsem vycestovala z Ostravy s kytárkou a s ruksakem a hledala jsem lidi mého zaměření, s kterými by mi bylo dobře. My jsme udělali tenkrát právě festival se Skalákem. Tak jsme s pár lidma dali dohromady novou výzku, kam už jezdilo 300 lidí a bylo tam nejvíc akcí v těch 70. letech, si myslím, který kde vůbec byly. Pak si pamatuju, když tam Magor přijel na ten barák poprvně, vlastně po tom vězení, jak byl z toho nadšený tam ze všeho. O, se mnou nepočítej, jsem na světě host. O, se mnou nepočítej, házím na tě most. Tak se mnou nepočítej, nepatří ti zem. Chceš spoutat boží dílo, hlavně lidi v něm. Já jsem se pak každé 3 měsíce se svým pozdějším manželem Londýnem stěhovala, rodila jsem děti do toho. A nějakou dobu jsme bydleli dokonce u Václava Havla, který byl v kriminále, takže byt byl volný a Olga tehda bydlela na Hrádečku, tak nám dala klíče. Byl to Havel, který kdykoliv byla příležitost, tak se teda snažili ho zastávat a zastával. A pokud vím, tak tady v té stodole ještě visí nápis Pusťte Magora. Ahoj, Magore! Na Hrádečku se dělala studiovka. To nám tehdy Martin Kratochvíl půjčil svého zvukaře i celý nahrávací zařízení. A pak tam byl koncert. Já jsem, když mi bylo 12, hrál na premiéře Pašijových her Plastiků. Jako na zločin se zapomíná, neboť rouháš se ustanovením svítským hledu impéria. Ku posměchu vystavíme tebe v korporu s korunou trnovou, na výstrahu pokolení příštím. V té době teda zahájil takový poměrně tvrdý nástup na všechny ty lidi, který nějak považovali za důležitý v celém tom. V té době už to vlastně bylo hnutí Charty, že? A tedy Brátě byl jeden z těch lidí, na koho se zaměřili, že? Takže taky i výslechy dostal do držky. Státní bezpečnost zmlátila s jednou Freundovou. Charlie mu rozbil hubu v Hradci Královém. V roce tak asi 78 jsem složila pro Martina písničku, pro Magora, a to bylo jako jenom z vyprávění. On už byl taková legendární postava, tak jsem složila píseň Bojovníci snoví. Co se s hovnem přeš, tomu je to fuk, jakým lejstrem ho utřeš, ať popsaným či podepsaným, furt smrdí líně. Páchne si na trůně. Je horký letní den, chtělo by se jít ven. Kolik drátů mám před sluncem. Ale tu píseň Martin nikdy neslyšel, protože jsem ji složila, když jsem ho neznala. Potom jsem byla v emigraci, v exilu. Ten tlak byl příliš veliký a on vlastně, ta Charta byla 77 a my jsme teda vydrželi do roku 81, 5 let. Kdy jsme byli soustavně vyhazovaní ze zaměstnání. Já jsem se potom se Skalákem a s dalšíma jsme se pak v tom 80. vystěhovali. Spoustu toho Androše buď skončilo v Rakousku, nebo v Americe, nebo v Německu, že jo? V rámci asanace, což jsme tenkrát samozřejmě nevěděli, že to nějaká asanace je. Prostě každý měl v sobě nějakou tu hranici, kterou když překročil, tak už si řekl dost, nemám tohle zapotřebí. Takže ten Martin to taky tady neměl jednoduchý, když tady zůstal v podstatě sám jako kůl v plotě. Že? Vrátě teď okukuje prátr. Bratr Krásek ve Švýcarsku dokazuje svou kbou lásku. V Provencálsku se Charlie toulá. Jenom já, že bych byl ten můhla. Lao Tzu kdysi řekl k tomu, mudrc nemusí víc z domu. Strašně obdivuju ty, co tady zůstali a dostávali přes čumák. Že Dana Němcová ta mohla vlastně odejít kdykoliv bych chtěla s celou rodinou. Zůstala. Trpělivě Bůh na kartouzi se sílá jaro, vedro, mrazy. Vděčím mu za to, tiše se modlím. Rok co rok pán Bůh posílá podzim. Píše mi žena v dopise, zase zavřeli Láďu Lise. Vašek je doktorem v Toulouse,
výstavu má tam Slavík. S radostí v jedno spleten hnus, pěkně to pán Bůh navlík. No tady jsme bydleli tady v domečku. Chtěli žít jako poklidným rodinným životem a pěstovat lilie a občas něco napsat. Což mu samozřejmě nešlo. No, i když tady s náma málo kdy byl, tak to byla taková naše hlava naší rodiny, že jo. A on prostě pracoval takovým stylem, že přijel a že jde teda katrovat kompost, tak prostě si půjčil ten katr, přitom vypil za sousedem 10 panáků, přišel za 3 hodiny, přehodil tam 3 lopaty, šel za druhým sousedem, dal si tam další panáky, potom odešel do hospody. Jo, takže prostě ta jeho práce byla naprosto příšerná, protože on to co by člověk udělal třeba za 2 hodiny, on to dělal 3 dny a ještě furt chtěl chválit, jak mu to dobře jde, a potom právě všechna ta práce na zahradě takhle skončila. To podzim je obrovské putovní divadlo, která lže poezii. Po nějakém tom pobytu na svobodě byl opět uvězněn v listopadu 1981, kdy byl zatčen v souvislosti s razí proti redakci časopisu Okno. Takže od tohoto soudu si Jirous odnesl opět nejvyšší sazbu ze všech 4 obviněných. Tradičně za zmíněné výtržnictví, tentokrát ovšem dokonce na 3,5 roku odnětí svobody v nejtěžší, tedy 3. nápravně výchovné skupině i s následným ochranným dozorem. Šel do Valdic na zbytek trestu a já jsem stál rok a půl a šel jsem na Bitis. Jo? A ve Valdicích ovšem napsal svoji nejlepší sbírku Labutí písně. To byla taková síla a dodnes tyhle básně, který napsal teda v těch Valdicích, jsou myslím to nejsilnější, co teda z jeho poezie je. U skleny kvetou hortenzie ve Valdicích na sklonku září. Ubývá milovaných tváří, veselé ghetto je v diaspoře, jak lampa, která hoří spoře, jak lampa se staženým knotem, my zbylí žijeme životem. Někdo to propašoval do Mnichova. Já jsem je známýho a on říká, poslouchej, teď se objevilo něco, na co už jsem nevěřil. Opravdový básník. Ty básny jsou neskutečně dobrý. A vyprávěl o tom. No já jsem náhodou, myslím, týden na to jel do Mnichova. Koupil jsem si právě ty Labutí písně a byl stejně nadšený, jak jsem to četl. V téhle hospodě jsme se dávali s Martinem, když čekal, až mu přijde hodina policejního hlášení na policejní stanici, respektive stanici veřejné bezpečnosti, která je kousek vedle. Zde se hlásili i ti, co měli ochranný dohled. Mimo jiné i Ivan Jirous. Přišel, říká, my jsme ho znali, Ivana Jirouse všichni, takže se nemusí ani představovat, jenže jde na dohled. Jednou jste se taky zasekli v Praze nějak, se nějak popíjeli, chlastali. A Magor řekl, že jsem nějak mezi 2:30 musí hlásit v Telči na policii, jinak, že bude průser, že? Tak jsme na Malostranský náměstí vzali taxíka. Bylo ráno, že? Naštěstí byl nějaký celkem bezvadný chlapík a ten nás teda vzal do Telče. Ale stihli jsme to jak 3 mušketýři. Magor se nahlásil, pak jsme tam ještě popíjeli odpoledne a večer jsme odjeli do Starý Říše. On tam měl takový stateček, Jirous, to měl toho koně. Jezdil na něm rád po krajině a do Nový Říše a různě jezdil. Pojď. No a tady k tomuhle zábradlí si Jirous, když jsem přijel na ochranný dohled, vázal koně. Pomstili se ti za všechny, na který nemůžou. K 8 metrům ti přidali dalších 10.
Je to trest za to, že jsi Magor, že jsi Ivan Jirous, že jsi a že máš jméno, který ti nemůžou ani anonymové ve funkci odpárat. Trest i za to, že máš tyhle kamarády. Já jsem poslouchal Hlas Ameriky a Magor zřejmě taky poslouchal Hlas Ameriky a my jsme se najednou z toho rádia dozvěděli, že zemřel Pavel Vonka, respektive, že oni ho prostě zabili. Pavel Vonka z Vrchlabí, jehož vězení bylo spojeno vždy v konfliktu s komunistickým režimem. Jedním z jeho trestných činů bylo to, že se pokusil roku 1986 kandidovat ve volbách jako nezávislý kandidát, což bylo v naprostém souladu se zákony tehdejšího Československa. Takový jakoby setkávací místo byl hotel Kryváň. Já jsem tam nebyl ani 20 minut, když se tam objevil Magor. A my jsme si řekli, tak dost. Takhle už to dál nejde. Tady je potřeba jim říct, vy jste zločinci. Jo. Vy jste prostě vrazi, vy jste zločinci a... Petice, která byla organizována jako protest za smrt Pavla Vonky a mnohé vraždy totalitního režimu v 50. letech. Zabili jste Záviše Kalandru. Zabili jste Miladu Horákovou, Jana Palacha a Jana Patočku. On ten průsel prostě přišel zanedlouho, kdy tady zazvonili. Za tento text, který napsal Magor společně s Jiřím Tichým, byl po páté vězněn. Až 25. listopadu 1989 mu prezident republiky zbytek trestu prominul. Poprvně jsem se odvážil jet do Čech v tom roce 89, někdy, já nevím, 10, 11, 12. Prosinec. Přijel jsem, pamatuju si, do Znojma, tam přes celou tu ulici nápis se Sovětským svazem na věčný časy a nikdy jinak. To tam ještě tenkrát viselo. No a hned jsem jel samozřejmě do Starý Říše. Našel jsem barák, kde bydlel Magor s Juliánou. Tam jsme bydleli prostě v celém tom domečku. A na to první asi ťukal ten kocour. Po půlnoci takhle zabouchal na okno. A teď se zevnitř ozve. Koho to sem čerti nesou? A ještě než mě viděl, tak říkal, to seš ty, kočičko. Což bylo... A on mě říkal, že úplně, když jsem zabouchal na to okno, tak poznal, že jsem to já a nikdo jiný. Prokecali jsme celou noc skoro, lehli jsme si někdy až k ránu a druhý den jsme jeli do Prahy. A jak jsem vylejzal z toho auta, tak jsem šláp do hovna. A říkal jsem si akorát, tak to je v prdeli. A pak jsem si říkal, hele, vlastně, to je dobrý znamení. Když se vyšlápne hovno, tak to je dobrý znamení a právě jsem si pak jako jsem si tím odůvodňoval to, že jsem tady začal žít znova a začal trošku, tu firmu jsem založil a tak dále. Po revoluci ho prostě kocour Havelka přivezl z Prahy do Nachtazilu, tak tam jsme se setkali naživo. Se rozhodli mu udělat jedno, dvě, tři a možná čtyři čtení. Při prvním to bylo s Nikolajem Stankovičem. Tehdy jsme si sjednali takový skvělý honorář, že sem přijede za jednu, možná dvě lahve tekily a proběhl to opravdu úžasný večírek. Stankovič přijel už mírně pod napílu, že cestou bloudili a Magor byl jelicky nervózní, když on čte a někdo mu skáče do řeči, Stankovič furt, protože je hluchý, tak mu pořád skákal do řeči a furt chtěl ty básničky opakovat. Když jsme se blížili k Valdicím alejí, na tebe myslel jsem, Andreji Stankoviči, do píči raději. A možná by bylo hezké, kdyby Tomáš vyprávěl tu příhodu, kdy se ti ho podařilo srazit pěstí a krvácet v denním azylu. Ovšem to bylo spontánní, seděl s Dášou u stolu, že jo, a s mojí tehdejší ženou a
četl nebo vyprávěl, recitoval svoje verše a furt křičel, drž hubu, všichni musel držet hubu, takže no a já jsem řekl prostě, že tedy mě to nebaví být jak ve škole, prostě poslouchat, jo, a v tom jsem dostal pěstí samozřejmě. No tak jsme se porvali tím způsobem, jsem ho teda seřezal jak psa, rozbil jsem mu strašně obličej. U této příhody jsem bohužel nebyl, to mě mrzí dodnes, ale to už se nedá zopakovat, takže to prostě takhle je. Tak jištíko modro šedá, proč voda pokoj mi nedá a proč mě láká? Chlastat u chmeláka. A proskaláka. Po 89. jsem jezdil jako dost často, ale Magor byl v takovým divným rozpoložení a když jsem ho viděl párkrát, tak byl na mol a nebylo s ním moc řečí. Víš, o tom Magorovi furt se vykládá, jako to byl šílenec, ale mě vlastně ty zkazky o šílenství nebo o divokosti trošku otravují. To patřilo k jeho životu a on byl... Myslím, že vůbec člověk jako on v Čechách se jen tak nenajde a nenašel. A koupu se od března do listopadu a letos je počasí v lednu jako v březnu, kdy začíná už teď. Je trošinku chladno, že? Voda studená je, ale! Já jsem zapotil, že neumím plavat! Ne, fajn, že jste si vzali pánové děku. A neumím plavat! Šampon mi hoď, Sášu. Mám chytej. Okay. Děti září. No mě vždycky hanba fackovala, když se svlíkal, pokaždé. A nejvíc tady, když se svlíknul, protože to jsme zahajovali nějakou výstavu. Já jsem zpívala a zrovna do toho, na Syslovou výstavu, ano. A já jsem zrovna zpívala a někdo přivezl Magora. A teď jsem nějakou choulostivou pasáž zrovna zpívala a rup. A Magor už byl na stole a už se svlíknul. A já vždycky mě hanba fackuje, takže nejradši vždycky zdrhám. Já vždycky uteču. A teď jsem potřeba dohrát tu písničku. Tak jsem tam... Tohle je verze, která je velmi schovývavá k Magorovi. On se totiž slékl na ulici ve Štumpagase, tam ze sebe všechno schodil, takže chodili lidi z cílpunktu a vůbec nevěřili vlastním očím. A pak teprve vtrhl na vernisáž Pavla Kirchnera, zvaného Sisla, a Dáša tu hrála, takže takhle to bylo. To znamená, slékl se rovnou před lokálem a vtrhl jsem, tak jako jsme to mockrát a naštěstí zažili. A tak Marka řekla, vyrůstala jsem na Haldách, rostly tam samé křaky, v nich bydleli vrabci, chodila jsem je v zimě krmit za mého dětství. Máme úplně jinou historii oba a je to s podivem, protože já jsem z ateistické rodiny, z ateistické Ostravy a Martin hluboce věřící a přitahovali jsme se jako magnet a nemohli jsme bez sebe vůbec existovat. Myslím, že to bylo z tý, ne, 100 dnů od smrti Andy Warhola. V Lucerně byl koncert a Martin mě poprosil, abych ho upravil, jako, aby trošku připomínal Andyho. Když se vám někdo hodí z cirku, tak jsem mrtvý. Mila mi to říkal, nebo kdo, že tak jako poučoval tu nevzdělanou mládež, tak jako, že o pop artu. Proč čepě, že trošku? Tak výborně. No, to je ončo. Tak vypadá, to je podsta Andy Warholu, jste takový Andy Warhol chudý, protože jsem mě vždycky rád. With a big old eye and a flag and a pie and a mom and a Bible, most folks are just liable to buy any line, any place, any time. Zapa, jak tady byl v Praze, tak jsme s ním hned podepsali smlouvu, to je skrýváně, Magor, Zapa. No.
prosím vás pěkně. Já jsem nepochopil na mikrofon a ty hybátky nemáme. Uhněte na strany, uhněte na strany. Zapa je a byl teda naprosto výjimečný muzikant, naprosto výjimečný člověk. Když se s kýmkoliv bavil, tak okamžitě dokázal vycítit, dokázal se vcítit do tvý úrovně. Everybody goes a little bit sweet hearted for a poor freckled sun-faced lad. You all give him a little bit of your soul like a girl that's never been had. Howl. Where can I get a Xerox? Yes. This is Howl. I know. Díky mě Magor poprvé jel na západ. Magor nikdy na západě nebyl. Nebyl ještě ani tenkrát s těma prezidentama v Americe. Já mu musel zařídit pas, to si on by si vůbec nezařídil, takže jsem... A to šlo, to bylo leden 90. No to byla legrace, protože já jsem jim zavolal těm estébákům a řekl jsem jim, no když jste mu ho sebrali, tak mu ho koukejte za zpřešení. No to nejde, a říkám, ne, za komunistu to šlo, tak to jde teďka. Oni opravdu Magorovi přivezli pas a řekl jsem klukům, ať ho přivezou na letiště, protože není spolehlivý. On měl na hlavě ten klobouk, jak nosil v té době s tím nadpisem těch studentů z toho náměstí Nebeského klidu. Magor mě poprosil, abych mu taky jeden vyrobil, takže já jsem utrhl prostě radlo a napsal jsem mu na to čínský nápis, který znamená není zločin mít rád svoji vlast. A jdeme po ty dlouhé spojovací chodby a proti nám jde chlap a nese si takový očko 2,5 litru Johnny Walker s očkem. A když ho Magor se k němu přiblíží, tak mu takhle tu flašku říká, dovolíš, viď? Vzal tu flašku, otevřeli a napil se. Zase ji zavřel a podával. A ten zblblej člověk, no, thank you, you can have it. Takže Magor takhle přijel s polovypitou potom flaškou do Říma. A on byl fakt strašně divoký. Takže já jsem i zažívala různé věci na těch akcích. Třeba v Lucerně, kde najednou Martina se posílen alkoholem, tak najednou bojaře roztočil židly a hodil jí do lidí, nebo zase v nějakém klubu přišel a začal všem brát piva, začal je házet na zem. Na újezdě u dveří stály nějaké holky, vybírali a dávali razítka, ne? A že ať dá rukou, že má vrácenku, aby mu dali razítko. A Martin se tak kouká a říká, nesnáším razítka na ruku. A vytáhl péro. A ty holky opravdu byly pohotový. Normálně ho vzala do ruky, dala mu na něj štempel, jako vracečku. A Martin spokojeně odešel dolů do sklepa si dát pivo. Ta první příhoda se právě váže ještě ke Staré Chmelnici. Na tom koncertu byl shodou okolností přítomen můj táta, kterýmu bylo zhruba kolem 70. Vyšel z toho sálu a nahlas si tam Lubošovi, myslím Schmidtmérovi, který tam byl taky, tak si mu stěžoval, že to je na něj moc nahlas a že musí být u pultu, že tam je to jako lepší. A kolem šel Magor zrovna ze záchodu a zaslechl jenom ty poslední slova, že je to nahlas a u pultu lepší a obrátil se na něj, jak byl v ráži, tak říká, když se ti to nelíbí, tak jdi do Národního, ty kundo. Magor takhle tady seděl na míse, spuštěný kalhoty. Tady ne, a tak to vždycky upad. A to batarána. A naopak zase puch. A pak se zase narovná. A já přijel a říkám, Magore, kurva, jdi spát? Co tady děláš? A Magor také spadl z tyhle to, jak byl nalitej, také na kolena. A takhle zamířil k nám do ložnice. Tak já jsem mu také, co říkám, do ložnice, dnes tam spí Jenůvka, jdi tady do pokojíčku, jak jsem mu prostě do pokojíčku, který teďka patří Jenůvce.
A Magoroš jak lezl těma rukama, tak dole sem. A rukama šel dál a nohama zůstal a také zůstal, že na Prahu bobeček malinký. Ty tady uklízel tenhle bordel, to ti říkal John? To jsem neříkal, on byl pořádku milovný, ten prach, co ona má, přišel, tak on to všechno... Tak mám já, promiň, ano, je! Tak přišel a tady se podíval a řekl mi, ty píčo jedna, ty tam máš teda pěkný bordel. A vzal židli, prachovku, kterou já nemám, tak si musel najít nějaký hadr. Tohle mě uklidil, takže jsem to asi 5 let potom neuklízela. On přišel s těma chorošema a zavářel je asi 3 dny. Nebralo to konce a já už jsem chtěla mít od toho pokoj, tak jsem mu začala krájet cibuli na měsíčky. Jenomže to má být na kolečka. A dostal z toho tak strašný amok, že bylo po zavařování a když už všechno bylo v klidu, seděli jsme v báru, tak jsem se ho tam jemně zeptala, jestli to myslel vážně. A začal tam na mě řvát před lidma úplně stejně jako tady v kuchyni. Ty kundo, ty píčo, cibule se krájí na kolečka. Lidové svírají srdce kry, kéž je to jenom mimikry. Při nějakým večírku, já už nevím, při jaký příležitosti to bylo, jsme potkali pana Jerouse. Tak schlíplí jsme si říkali, ježiš, teď to odnesem, teď nám to nandá a tak dále, že jo? Protože přece jenom ta pachuť i po těch letech furt byla v hubě. No a tehdy jsme se teda začali o tom bavit a on říkal, ježiš, to byla tak nádherná pičovina. My jsme se vždycky tak nasmáli, pouštíme si to, často si to pouštíme a vy buďte hrdí, že jste v takovýhle světový pičovině vůbec mohli hrát. Jo, a taky se mě lidi často ptají na moji četbu knihy Pravdivého příběhu, kterou skvěle napsal Ivan Martin Jerous. A sám jsem překvapen, kolik posluchačů si tuto nahrávku pouští. Je to zkrátka dobrý, no. Tyhle ty fotografie jsou z vidří, z prostředního vidří. Byla to taková ta snaha znova ten underground dát dohromady. To je spoluzakladatel festivalu Magorovo vidří, Ladin Hale z Jemnice. Tam stáli zvukaři vzadu. Proud jsme brali od sousedů, ti to tady zvučili a tady se hrálo. Tady byla střecha a této místnosti vlastně tady byly klády a na tom seděli lidi. Jo, tady se tančilo pod pódiem. To bylo zvýšený, tady byl praktikábly, bylo tam dokonce piano tady nahoře. Vzpomeň si na ty první festivaly, ty byly tak mírumilovné, tady se no, nenašel vlastně jediný zmrd, jak říkal Magor. Ne. To nebylo, to bylo jako stovky lidí, kteří pili, ale byli v takovém pohodě, viď? Byli nadšení no, z toho, co se děje vůbec, bylo to jako, bylo to zjevení snad nějaký, zázemí tady. Tady je bar. Dívane, s těma dle lístkama mě bečky hodí se na tom. A tady se pařilo, jako. Jsme si pivo objednali, z Humpolce nám nedali. No, to je taky z jednoho festivalu, kdy Magor udělal oheň ve stodole, ale pozor, tam bylo třeba, já nevím, 1000 lidí a on v té jedné stodole rozdělal oheň a přikládal všechno, na co přišel, židle, tady vidíš zrovna přiloženou židli. A byla jeho památná věta. To by nebylo, abych já si ve svém domečku nemohl udělat ohýnek. No. Ty plameny šlehaly až tady nahoru, to vypadalo, že bude úplně totální katastrofa, no, že to všechno spadne. A já jsem letěla k sousedům volat hasiče a Magor mě malem zabil, že jsem volala ty hasiče, honil mě tam s kosou po dvorku a přišpendlil mě kosou na vrata, že jsem volala hasiče, jo? No, takže takhle divoce my jsme žili za mlada. Thank you.
dělal, to myslel smrtelně vážně. On žil okamžikem a dával do něj všechno. Už jenom hajzlu. Je to idiot. Tady Magor hledal poklad, tady to taky vidíš. On vykopal tu podlahu, kopal vždycky po nocích. To jsem nedělal i v krimináti. No, protože poklad nenašel, tak si to pak vyložil kamínkama, udělal tam ohniště. Napadlo mi, že jako správný cikán se mám udělat ohýnek přímo barát. Chceš někam chodit, podle je tady dost, tady stůl, tady klavír. Máme ten vídecký klavír, tady je furt co přikládat. Přejmel to ty kundo, teďko ti ukážu, jak se dá ekologický oheň. Tak teď počkáme, za chvíličku to nehodí. Muzikanti, chraňte si mikrofon před Magorem, nebo všechno uvede znovu, ještě rozsáhleji, ještě vtipněji, je to Magor! Dálské kalotky jsou od Marcely Starkové, že je mašina. A nechtějte vidět, co je pod těmi kalotky. Třeba opět. Chceme vědět, co je pod nimi, ano? Je to pěkný kvítek. Skončil festival, tak Magor začal sbírat dámské kalhotky tady všude. Vzal si tady kalhotky, pozbíral je, všechny ručně vypral a tady si je tady vystavil. Tak to byl Martin, jak mi pořád mizeli, jo? No, bavlněný. Pokud měla bavlněný kalhotky, no. Tak ty... Tak proto já jsem jich měla pořád nedostatek. Ty šlohnul Jirous. Já jsem si pořád říkala, kdo mi je krade, no tak teď už to vím, že teda ten Martin. Všichni byli úplně ožralí, Magor tam běhal svlečený do půl těla v tom dešti a on říkal, hele, počkejte chvíli, já jsem teďkon dostal, přijela jedna známá a přivezla mi kytku, držela v ruce nějakou kytku, já nevím, co to bylo, růži, tulip, nějakou kytku prostě. A řekl, já musím najít vázu a dát tu kytku do vody, protože, a pak se budem bavit. A takže v tomhletom zmatku, v tom chaosu, prostě ten úplně ožralý Magor, scháněl vázu a pak nám říkal, to byla jediná, která mi přivezla kytku. Tak jsme se chvíli bavili, on nám přečet nějaký básničky v tom jeho, v té jeho ložnici tam a pak zase vypadl ven mezi těch tisíc lidí a zase už prostě tam kopal do lidí, řval, nadával všem do debilů prostě a idiotů, jako, ale mezi tím prostě, to byl přesně Magor, jako jo. A on měl na dvoře starý pohřební vůz, takový ten klasický černý s těma lucernama, že? Ten byl tady původně, aby mohl být bar, tak jsme vytáhli ten pohřební vůz tady sem ven, že? No a tam došlo ke klasickému zkratu, že? Že ne, všechno šlo a najednou lup. V Magorovi se probudil nějaký ultramagor a začal nohama, jsme tam tak pololeželi, poloseděli, rozkopávat ty skleněné stěny toho pohřebního vozu, takže kolem nás začaly hřinčet ty desky, že? A to se mohlo opravdu proměnit ten pohřební vůz jako doslova. Takže to byly přesně ty zraty. Mačko, ukaž nám, co chlastáš teďka. Uhý kozek. Šaratice. Matonyho. Nemá to moc bublinek? Máš to akorát, kdybych to pil celý život, kde se mohl být. No. A tady pořád mil nádoby, vzpomínáš? Rocker Richard a ty měli s Magorem takový věční tahanice a radostný samozřejmě. A celý večer se odehrával vždycky vtipně a Richard ten večer končil tím, že říkal, ty vole, já nevím, jestli Magor věří na reinkarnaci, ale já předpokládám, že v příštím životě z něj bude myčka na nádobí. Hele, Margo, kdy jsi řekl, chceš se stát slavným, tak se musíš tak dlouho stýkat se slavnýma lidma, až se sám stane slavným. Tak jsme spali, tady víš, pod kovu, někdy jsme tady měli i vlaštovčí hnízda. Tak Dáša obdivovala ty vlaštovky, jak mají krásný zobáčky, podívej Magore. A Magor je šilně sprdl, protože říkal, jaký zobáčky,
ozobí, ty ku. A tak dál. Po třetí vlaštovkám zaroste ozobí, z kláštera vylezu, svět venku ozdobím. A tohle bylo naše hnízdečko lásky, tady tenhle ten pokojíček. No, jinak tady v tomhle pokojíčku jsme celých 20 let bydleli. Já jsem spala tady a trčela mi takhle ruka a často mi po té ruce lezla myš, jo. Tak já jsem potom koupila pastičky na myši, a že tu myš někde odchytám. A Martin ty pasti vzal a všechny je spálil na ohni. A říkal, nesahej mi na tu myšičku. Tady mám ještě šatičky, v kterých mě Martin měl rád. On měl hrozně rád, když jsem nosívala letní šaty. Najednou se rozeběhnul bílou ulicí, rozesmátý, rozjásrný s velkou kyticí. A já jsem byla šťastná. Tady jsem měla svoji zahradní židličku a potom, když zapadalo slunce, tamhle zapadalo, tak jsem tu židličku posunovala, čím dál více do pole. Pak jsem vždycky už seděla s tou židličkou uprostřed pole a hrála a zpívala až úplně do poslední chvíle, než slunce zapadlo. Postupně se z vidří naším přičiněním stával víceméně skanzen. Tady je pódium, kde se odehrávalo nejvíc koncertů androžských za posledních 10 let. Říkal, Magore, ty vole, jako ne, že opět tě letos vykradli, ale letos ti ukrad někdo jisto dolů, vole. A tak Magore říkal, ne. Prošli jsme to, říkal, a je to v prdeli. Jedeme ke Skalákovi, musíme se domluvit, co s tím dál. A zastavil kombajn před hospodou a šel se nažrat asi. Tam už seděli kombajnéři. Skalákův mlýn je místo, který jsem tady leta budoval, to je krásné slovo, budoval, aby tady mohli pokračovat nějaký tyhle ty blázince a ty bordely, protože jsem nechtěl rušit lidi někde ve městě nebo na vesnici, tak jsem si našel prostor, který by byl v dolíčku, aby zkrátka jsme tady měli myklit od venkovanů a oni od nás. A nakonec se to stejnak nepodařilo, takže se to zase smíchává a zase to pokračuje jak ve starých kolejí a zase jsou s tím problémy a jako by se nic moc nezměnilo. Chleba duše, trouba. Chcem dělat poslední kousek už. To bude dobrý, když si na to studený. To mi. Jak se jmenuje, nevíš? Jak se jmenuje kuřík? Bob Dylan. Bob Dylan, Robert Zimmerman, Bob Dylan, Robert Zimmerman, Bob Dylan, Robert Zimmerman. No, tak, no, ještě jednou, točí se to. Ještě jednou, pořádno. Přeho dobrýho pomalu. Ne, on to nejde dobrýho, 2 pusty vodní a mám po náladě. No, jela, no, no, tak. Kdybych jela třetí, tak tady. V obě sice přímši svatý. Velmi, pane, že by to nebylo to nejvodnější. Našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Já jsem na něj vždycky řval, když se s někým dohadoval a řešil to pěstma. Rouhat se smí jenom věřící. Kydat hnůj na svůj národ smí jenom básník, který ho miluje. Byl jeden z těch, kteří tady orali úhor. Někteří jsou ještě mezi námi. Jiří Kolář, Ivan Slavík, Zdeněk Rotrékl, Ivan Diviš,
Babíle, babíle! Tady, tady! Ne, papa, jo. Ticho, jo, jo, ne, ne. Tak čtu do televize, vole! Jo, sorry, jo, to jsem... Jo, jo, já jsem si ho všichni. Už neuvědomil, já jsem mu říkal, zkus tím lidem domluvit, kdy to jde v klidu vyřešit a to. A mu říkal, ne, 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 ty se musí mlátit ty lidi, jinak si jim palice neotevře, jinak to nepochopí. Trošku neza mě, Filipe, vylezové. A potom, když jsem zjistil, jak se tady lidi chovají, když třeba se, já nevím, stojí vedle odpadkovýho koše a hodí kelímek do rybníka, tak mu Magor dal pěstí. Kydat hnul na svůj národ, jsi jenom básník, který ho miluje. A já jsem mu to pochvaloval, říkal jsem si, asi je to jediný řešení možný, jo. Když tě vyneseš ty, já už na to nemám sílu. Červený most je železniční most, víc vám k tomu nezdělím, už to je dost, to je dost. Červený most je železniční most, víc vám k tomu nezdělím, už to je dost. My jsme se potkali tak, že já jsem na recepci jednoho hotelu v Bítově pronesl nějakou velmi dvojsmyslnou narážku na osudy Staré říše a podobně. Naproti seděl Martin Jirous a měl před sebou tu složku, která skutečně prošla všemi možnými pulty a bary, doničená, dopolita, a říká mu, ty bys asi knížku u mě nevydal na kladatelství Vetuzvy. A čež on tuto složku po mě hodil a říká, právě u tebe to chci vydat. Moje žena odešla spát. Než šla spát, zeptal jsem se jí, jestli mi to má za zlý, jaký jsem. Teďka jsme dělali třetí vydání a podle mého soudu jsou tam jedny z nejkrásnějších básní, které Magor napsal. Sedl jsem k psacímu stroji a začal psát tohle blues, nebo jak se to jmenuje, a chtěl jsem napsat, co jsem se zeptal svojí ženy, než mě opustila mezi dveřma, a začal jsem psát a rozpomínal jsem se a musel jsem jít ke dveřím koupelny, k prosklaným dveřím a zeptat se svojí ženy, zaťukat, a ona otevřela, co chceš. Prosím tě, píšu blues Vráťovi a mám to tak vylízaný, že si nepamatuju na poslední otázku, co jsem ti řekl. Bože můj ve své slávě, ověnčený všemi prapory a korouhvemi, zahalený všemi purpurovými plášti, proč mi neumožníš psát jako Charles Bukowski? Proč si mne obdařil jenom tím, abych byl sviňák? Proč si mne nadal jenom tím, abych byl hajzl? Proč si mi dal talent tak mizerný, abych skrze světlo dveří koupelny zeptal se svojí ženy, co jsem ti řekl, a ona zažlí, nic ti nemám. Jo, to je podle mě jako nádherný příklad skutečné poezie. Well, it's getting better. Oh, do you feel the same? Já nevím, jestli to byla Dáša nebo Helenka, která mi říká, že nemá kde bydlet. A pak jsem říkal, no, tak se pokusím, zjistil jsem, že tam můžu v tom baráku něco uvolnit. A šup, jsem ho do toho dal, to bylo všecko. Díky panu knížeti Martin skutečně měl domov. Není možný, aby největší český básník naší doby bezdomovec, to prostě by je pro mě nepřijatelné. Moje sousedka za mnou přiběhla a říkala, Ido, mě někdo vytopil, pojďme pomoct. A taky já jsem šla jí pomoct a nikdo nám neotvíral, a to byl byt, kde bydlel Martin. A jak jsme na něj mlátili, tak asi on po 20 minutách, když už jsme ho ani nehledali, tak scházel po schodech a byl úplně celý takřka nahej, měl jenom nějaký slipy. A vypadal úplně jako Ježíš, protože byl úplně celý, měl mokrý vlasy, takový vlnitý, a trošku někde se poškrábal na noze, takže mu tekla krev, tak to vypadalo jako ty Kristovy rány. A takhle se jako snášel a řekl, dobrý den, stalo se něco?
Opia, Oducis Virgo Maria. Pro Martina, myslím si, že Panna Maria byla taková důležitá postava v jeho životě. Je to nakonec vidět i z jeho básní. Jednou jsem někde spočítal, že těch básní o Panně Marii on napsal asi 40. To by, no opravdu to tak je, no. Panně Marii s děťátkem anděle drží rouchalem nad zaroseným trávníkem. Slunce skryté za obzorem růžový přísvit vrhá sem, tiše v červáncích pluje zem. Paměti mojí cedníkem propadá se slib za slibem tady v prostoru chrámovém. Přesto se někdy podařilo v různých hospodách, kde jsem jezdil, někdy na Kováně, někdy jsem jezdil do Oazy na nádraží na Smíchove. V restauraci je sice Oáza, ale výčep u Magora. To fondu na zdraví, když jsme okrem se vytvořili. Well, it's getting better. Oh, do you feel the same? Well, it's getting easier. Now you have someone to blame, but it's one love, one blood, when it's one need in the night. One love, you get to share it, it's least you baby, if you don't care for it. V Košiciach na škole na fakulte umení, to je katedra výtvarných umení, kde ja pôsobím ako v ateliéri takom multimediálnom, aj keď sa volá grafika a experimentálna tvorba. No, Martina sme tu lanárili na túto školu, aby sa stretol s našimi študentmi. Pani Rus, jak vidíte současnou scénu výtvarnou slovenskou alebo slovenskou českou? Malý hráč. Ale v čem vidíte problém? Nesledu ani jednu. Nemáte v tom prehľad? Prvá, tak položil jsi otázku a ti na ní odpovídám. Řeknu půl věty a už se do toho sereš. Pardon, to zprávně. Se nauč to novinářské řemeslo, kurva. Ty položíš otázku. Já se soustředím, abych ti co nejvíc odpověděl. Řeknu 6 slov a už do toho sereš vedlejší po otázku. Já jsem tě opozorňoval. A mě to překvapilo, lebo my jsme vlastně čítali a i mali od něho věci, že na páskách nahraté věci, čo rozprával a tak. A mě překvapil, že to jiný člověk, jak jsem si to představoval, že taky ten nadhled úplný a žádné kompromisy a že taký druhý asi na světě není nikdo. Kurva, když jsem ti povolil, že ti odpovím na 4 otázky, tak neuváděj tu větu a nyní bych se chtěl zeptat na nebo. A teď bych vám rád položil otázku. To je vata, to je absolutně zbytečný. Jo? Souhlasím. No tak, v tom, tak se podle toho chovej, polož konkrétní otázku bez těle těch. Ale on je ještě mladý, ještě sám učil. No tak já ho to učím. Víš, že to nenaučej na škole, kurva. Tak kdo to má naučit? Prvé návštěvě v Košiciach jsme prežili 2,5, možno 3 dní, které zanechali teda hlbokou brazdu na mojej mozgové pečení. Jo, ráno jsme chlastali a on ráno mě nechá pod dveřma vzkaz, šel jsem na mši svatou, jo, já jsem se nedokázal hejbat a ne, jako, ještě přemýšlet vůbec. Takže druhá otázka. On je vážený, mě jste školy vyhodili, kde on chodí. Co se do toho serete? Kurva, ty to dělám rozhovor s ním nebo s celým artforem tady? Jsem se spýtal, či syna teda pivko, jako k posteli, keby ho sušilo. Tak se na mě tak pozrel, tak jako zkumavo, že a hovorí, že Kamile, bys nevěřil, ale jak když spím, tak nechlastám.
A my jsme měli nepřítele hmatatelného, konkrétního. Na jedné straně bylo, říkejme tomu třeba dobro, na druhý zlo. Kdežto vy jste zahlceni amébovitým hnusem, tím pseudokapitalistickým, tím, co se v současné době děje, jak u nás v Čechách, tak u vás na Slovensku. To vymyslel on, no. Košickému Magorovi, Magor Humpolecký. No a ja som ho vlastne potom odprevádzal z tej Levoče do Spišskej Novej Vsi na nádraží, kde on teda chcel ísť najrýchlejším vlakom do Prahy, lebo na neho čakala hospoda Oáza a bol tam jediný vlak, taký, čo išiel najskôr. No a o dva dní som sa dozvedel tú celú príhodu. Mi povídá, hele, Zbyňku, ty vole, nebudeš věřit? A jak jsem musel vystoupit, až jsem byl v té Žilině. A najednou koukám, vlak se rozjíždí a všechno v píči, vole. Knížky v píči, a ty se dají nahradit, že jo. A klobouk ten třeba taky, i když jsem ho měl rád. Akorát ten zápisík mě sere v tom saku, ten se nahradit nedá. No a si představ, že mě v tu chvíli přepadla dekadentní myšlenka, že bych měl přestat chlastat, vole. S Magorou, s Magorou, svět nechat vysvět za obzorom. Ta podsta pre nás bolo, že on prišiel za nami, že ako keby tú ochranu hľadal u nás a vtedy už sme sa tak kamar... To už bolo taká iskra v oku a on už nechcelo sa mu ani odísť. My sme s ním strávili celý deň s Kubom a dali už iba na záver, len ako už fakt, že kamaráti sme boli, tak sme mu dali CDčko, ale tak to mohol hodiť z okna alebo niekomu darovať. No a potom asi o dva mesiace sme hrali tuto vo vagóne asi druhýkrát koncert a prišiel Magor a mal plnú platenú tašku našich CDček a chcel od nás podpisy. A my sme proste pre nás bol Magor proste veľký a on zrazu prišiel, že to piči, dobre to je, že. A tak sme vlastne už sme boli ako keby ním taký posvetení, no. Poslední vlastně spolupráce s Magorem byla, když přišli mu nějaké pozvání z nějakých amerických univerzit. Včera spíš v režii tady Ivana Bíhanzla, který se vydává za mého asistenta, jsem tvrdím, že je to úředník. Nebejte ho, tak tady nejsem. Vzniklo z toho vlastně takový miniturné Magorových autorských čtení. Měli jsme asi šest, nebo Magor měl šest vystoupení. Letos nic nebude jako loni, když svatý Martin na koni se sněhem přijel na koni. Letos přiletí na huse, dozní klekání, setný set, husí kejhání, ozve se v oblacích, děti v oblacích. A já jsem ho blbec svěřil ten první den Karlovi Vojákovi na odpoledne asi na 2-3 hodiny a oni přišli prostě na to nejdůležitější čtení na Kolumbie univerzity, nějakém institutu slovanských studií, tak oni přišli úplně ožralí prostě. Neštěstí se vždycky v bytě vracím k religiozitě, jak se však trochu zabydlím, už se zas ani nemodlím. Přimluvit by se snad měli svědci v Nikách na průčelí se svatým Hugem Slavutím. Odpustit můžeš mi jen ty. A teďka ještě to bylo tak, že já jsem to doprovázel projekcema z těch svých archivů a pouštěl jsem tam film z roku 69, kde je nejstarší záběr na Magora. Ten film natočil jistý César de Ferrari, uruguajský levicový student na FAMU tehdy. A já jsem mu psal, tomu Ferrarimu, že to budem promítat na Columbia univerzitě a on řekl, výborně Ivane, já tam pošlu svoje kamarády. Když jsem pustil ten film, tak Magor začal řvát, že proč tam pouštím tu sračku, že ten Ferrari byl skurvený komunista a že ten film je sračka. A oni byla dohoda, že budou všechno překládat. Oni to všechno překládali a teď jsem viděl, jak ty pánové v té první řadě, jak jim tuhnou brady. Dokonce jsem udělal vlastně to poslední vystoupení v Arše na akci českým undergroundu, kdy on potom za 4 dny zemřel. Já bych řekl, že na jeho případě je, že underground je skutečně nesmrtelný.
Na hřbitov v Mrochově týmci nesmějí cizozemci, nelehne si tam za zdí otakra slavík navždy. Pusté je týnec město, pusté až to mrazí, nenajde se tam místo pro otakra za zdí. Smutné je město Týnec, smutné k neutišení, místo pro otův věnec nikde tam nikde není. Zvonek tam nezaklinká na draky slavíka, nedá mu Týnec bohem nad jeho čerstvým rohem. Bylo to jeho poslední veřejné vystoupení. Já mám z toho krásné fotky. Tam je to vidět, prostě ten jeho, ta jeho duše, prostě, která je, jakoby, která prostupuje celé to jeho nemocné tělo. Teď už svou cestu znáš, byl jsi náš mesiáš. Na kříži rezavém roste mech. Magor se domluvil s Petrem Bohuňovským, že mu tady v tom domě právě v opatře nebo o dvě výš pronajme po dobu té rekonstrukce v té Moulíkový byt. Takže Magor nejenže byl kamarád, ale on tady i bydlel. Z těch důvodů je na tom domě vlastně ta jeho bysta, jo, že tady v tom domě žil a vlastně i zemřel. Já si myslím, že už o tenhle ten svět nějak nevázal. Že to, co měl prožít a to, co chtěl říct, asi už bylo. Nemyslím, že měl schopnost nebo nebyl schopný dál jak si tvořit nebo psát básně nebo texty. Vůbec ne. Ale nějak se to naplnilo. No, ale jak řekla Jitka, hrozně je to po něm díra. Kurva. Ona nefňuká, já jo. Kurva. Ale nech toho. Fňukaj, klidně fňukaj. Ale Magor taky, mína. Ale Magor měl taky breče, to bylo úžasný. Jeho smrt a potom Havlova smrt se mě dotkly daleko víc, než bych byl jako starý cynik schopný připustit. Právě, že jsem ani na jeden pohřeb nešel, protože jsem nebyl schopný vůbec nikam jít. Tu lásku k němu cítím dál a to spojení cítím dál a cítím i to, že je se mnou. Pod krovem dačické věže. Cherubíni krovku na krovku pokojně ukládají spánku, chytinem stejinka svoje, vzájemně něžně hladí. Ach, kdybych na tu věž dokázal se vyšplhat, pak předvedl bych vám volný pád, jak ptáci, jak brouci, třesk biliárových koulí, amerického kulečníku, k realitě mě vrací. Umírají ptáci, i já se chystám tam. Světem putuje hláška, že každý je nahraditelný, tak jsem skálopevně přesvědčen, že Magora nikdo nenahradí. Měl jsem ho rád, což je zvláštní, že mluvit v té minulosti, to znamená, řeknu, mám ho rád. Já musím říct, že teda, když jezdíme s Dášou sem tam, teda, tak si hodně často povídáme o různých příhodách, které jsme spolu a s Magorem a tady s Fandou občas zažili. A je to takový příjemný, možná zpestření, ale je to takovej návrat do reality v podstatě. Že pořád máme oba dva pocit, že ten Magor tady někde je mezi námi, se tak furt někde potácí. Prostě jsem na místech, který mají nějaký nějaký to fluidum, který tam v minulosti vlastně zazářil, že jo, tak vždycky jako ke dveři, jestli už někdo z nich nejde. This is the end, beautiful friend.
This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end. A přijde chvíle jednou zas, že naspět bude téct si čas. A tehdy opět poprvé já políbím tvůj vlas. A přijde chvíle jednou zas, že naspět bude téct si čas. A tehdy opět poprvé políbím tvůj vlas. A přijde další chvíle pak, že bude stát ti zodiak. A tehdy všechno na věky současně uvidí náš zrak. A přijde chvíle poslední, v ní mrtvý čas sám sebe sní. Ty budeš ve mně spojena, jeví se tma a význam v ní. Poslední, v ní mrtvý čas sám sebe sní. Ty budeš ve mně spojena, zjeví se tma a význam v ní. Magore, to je pro tebe do nebe.